Ahoj přátelé a vítám vás v novém Vejtolku s Karotkou, ve kterém se podíváme na příchutě Bombo. A dneska to budou ovocné mixíky a nějaké ty dezerty a nějaké ty drinky. Pojďme na věc. Tady ty příchutě pochází až ze slunného a nádherného Španělska. A to tak nějaký odpovídá tomu, co tady máme vlastně za letně laděné příchutě. Vy si možná říkáte, je skoro prostředek září a máme tady letní příchutě. No jasně, protože léto by mělo být pořád. Teda takový to 25 stupňů léto, ne těch 35 stupňů léto. Každopádně, tady ty příchutě mají jednu zajímavost. Prodávají se ve 120 ml originální Chubby Gorilla lahvičce, ale uvnitř je 40 ml příchutě. Což je jako šíleně moc a já si říkám, sakra proč, přijde mi to jako fakticky úplně zbytečné. Každopádně já to mám namíchané s bází 70/30, čímž mi vzniklo, dejme tomu nějakých pade na pade plus minus. Pokud byste to chtěli vapovat na DL-ko, na dělání mráčku, tak určitě doporučuji dolít čistým VGčkem. Tady ty příchutě jsou ovocné, ale mě ležely cca týden. Pojďme se na to vrhnout. Hnedka první bude Watermelon Mojito, neboli mojito z vodního melounu. Musím říct, že na počuch je tam v podstatě dominantní vůně máty. Není tam moc cítit ten samotný melon, tak uvidíme, co samotná chuť. Šup s tím do atíku. Jdem na to. A tohle je strašně zvláštní příchuť. Víte, výroba mojitové příchutě je prakticky za to úplně jednoduchá. Prostě něco smícháte s mátou a ta máta vám tam dá pocit, že máte mojito. Protože čeho se skládá mojito? Sodovka, máta, třtinový cukr a samozřejmě bílý rum. Snad jsem to nepopletl s něčím jiným. Každopádně rum do atomizéru moc jako nedostaneme, sodovku moc taky ne, cukr trošičku sladkosti a pak nám tam zbyde především ta máta. Tahle příchuť právě pomocí té máty v podstatě dost věrně imituje chuť mojita. Ten mátový zážitek, co se týče chuti, je opravdu věrný tomu mojitovému zážitku, když si dám někde Virgin Mojito, to je nealkoholické. K tomu všemu tam máme potom takový dozvuk melounu. Já se musím přiznat, že jsem ten meloun čekal o něco výraznější, ale ve své podstatě je to spíše takové klasické mojito, do které někdo přidal trošičku melounové příchutě. Musím říct, že to není špatný, ale já bych chtěl víc z toho melounu. Když už je to melounový mojito, tak ať ho tam sakry štuna. Pojďme na další kousek, který se jmenuje, prosím pěkně, Peach and Mango. Neboli broskev a mango. Voní to opravdu moc hezky. Řekl bych, že na vůni jsou tyto dvě ovoce, kdy máme jedno skvělé, fantastické, úžasné boží ovoce, neboli broskvičku. A druhé, mango. Se poměrně hezky doplňují na vůni, nějak jako se to nepřebíjí. Uvidíme, co v puse. A tohle je strašlivě zajímavý. Já jsem čekal, že tahle příchuť bude hodně sladká, ale ono to je přesný opak. Tahle příchuť je vyloženě osvěžující kousek. Máme tam velice dobrou broskev, která je poměrně nakyslá. A k tomu všemu máme poměrně dobré mango, které překvapivě nemá moc té své dřevitosti. Ale opět je spíše takové nakyslé. Všeho všude tady vlastně máme příchuť, která se tváří jako nějaký ovocný sladký mix, jako obvykle. Ale reálně je to vlastně velice osvěžující. Tohle je to hodně moc fajn. Možná, kdybych to měl trošku vyladit, tak to malinko přisladím. Pojďme na třetí kousek dnešního videa a to bude piña colada. Prostě piña colada. Miluju piña coladu. Já vím, že vypadám jako drsnej chlap, ale miluju tady ty bobský pití. Voní to prostě jako piña colada. Ne, v té vůni samotné rozhodně dominuje kokos, který vlastně i na té vůni nebo který potom doplňuje lehce ananas v té vůni, tak uvidíme, co v atomizéru.
Tahle piña colada je taková zvláštní. Tahle piña colada má vlastně všechno to, co má mít piña colada. Má v sobě chuť ananasu, má v sobě chuť kokosu, smetana tam asi úplně není, nebo já nevím, jestli se dává do piña colady smetana, nebo jestli tím kokosovým mlíkem. To tam všechno je, ale jako celek to na mě působí spíše jako svěže, nežli hutně. Piña colada je taková vlastně, dá se říct, smetanová nebo mlíčná věc. Tohle to ale není, jak kdybyste udělali piña coladu light, prostě bez tuku. A za mě osobně je to trošičku škoda. Mně by se líbilo, kdyby tady ta příchuť byla o něco málo hutnější. Co je taky zajímavý, že mi přijde, že ten kokos je takovej, nevím jak to úplně říct, jak kdyby byl lehce nakouřený, lehce zauzený kokos. Kokos má takový trošičku zvláštní ocásek, který nejsem schopný moc jako identifikovat. Ono mi to normálně trošičku jde jako do čokolády. Jo, jakože piña colada, ke který si ukousnete kousek čokolády. Cože? OK, jdem dál. Další kousek, co tu dneska máme, je potom jahoda a tu hruška. Neboli strawberry and pear. Úplně takhle, jednoduše žádný násilí. Voní to fakt jako hezky. Úplně mi to připomíná nějaký ovocný čaj. Voní to moc hezky. Jahůdka, hruška... Úplně fakt jako, jak kdyby se to měli usušený, dali si to do sítka a zalili horkou vodou na čaj. Jsem zrovna, jak to bude chutnat. Tohle je fantastický. Tohle je fakt skvělý. Tohle vlastně jako fakticky chutná jako ovocný čaj. Prostě vezměte si jahodu, usušte ji, rozdrobte ji nebo ji rozkrájte nebo rozmixujte whatever. To samé, když jdete s hruškou, pak to zalejte horkou vodou, nechte vylouhovat, pak to vychlejte, protože z toho není cítit, že by to bylo teplý, nebo studený, to ani chladivý. Máte výborný ovocný čaj a máte vlastně tady tu příchuť. Tohle je jako za mě osobně vážně parádní záležitost. Pojďme na předposlední kousek, tohle mi fakt chutná, to je takový jako fakt příjemně ovocný, nenásilný, moc hezky sladký. Předposlední kousek je apple and grape, neboli jablíčko a hrozno. Na to se strašně těším. Voní to nádherně po hroznech. Šup s tím do atíku. Tady mám asi takovýho trošičku adaptana na boostování, tak na to jsem hodně zvědavej. Miluju prostě hroznový věci. Tak to je dobrý. Je to jiný, než jsem čekal. Zaprvé má to v sobě drobunko chladivosti. Fakt jako drobonce chladivosti. Za druhé, nádherně sladký hrozna, který doplňuje nakyslý jablíčko. Co je ale zvláštní, je, že tyto dvě chuťové složky se vlastně vzájemně prolínají, díky čemuž udělají takovou sladko-kyselou, hroznovo-jablečnou chuť. A je to pekelně dobrý. Je to jako fakticky moc dobrý. Ale je to jiný. Není to takový to typický americký přeslazený hrozno. Tohle se totiž jde i do té svěžesti. To je fakt fajn. Jo, to si nabůstuju. To si nabůstuju spolu s tím ovocíčkem. To se těším. Tak a poslední kousek je ten, na který se těším úplně nejméně. Proto jsem se nechal na konec. A to je banana ice. Banány na ledu. Víte, banán je příchuť, kterou se snaží mnoha spousta firem ve světě vapingu reálně napodobit, ale moc se jim to jako nedaří. Protože banán ve své podstatě vždycky ve vapingu chutná, kdyby to byl sušený banán. Ta chuť je taková trošičku podivně koncentrovaná, ale uvidíme, vyzkoušíme. Za prvý je to chladivý, poměrně dost, obzvláště na to DL-ko na 25 W a single coil v .RDAčku 24. Ta chladivost tam je, není teda úplně jako ubíjející. K tomu všemu je překvapivě dost dobrá chuť banánu. Je to banán, který je sladký, který je ovocný a ano, je to opět sušený banán. Ne, to prostě nechutná to úplně jako reálný banán, ale asi jsme si na to tak nějak jako zvykli, takže všeho všude je to vlastně dobrý vapingový banán s kůládou. Tohle byly teda ovocné bombo. A někdy příště se těšte i na tabákovky. Mějte se moc krásně a u dalšího videa. Čau!